chceš válku? To ti přijde draho. No Bohdane! Promiň! Ale no prosím tě! Bolí to! Ajajaj! Tě zabiju! Vidíte to krem na boty? Čo, ale pěkně tě to vypnulo. To je lepší než banácký štuk, čeječe. Ježiš, co to je? Jsi chtěl přece napapat, ne? To jsou červy! Ty krávo! Pojď ke mně, štrudličku. Prosím tě, ty jsi se zbláznil. Aha. Prosím tě, nech tohoto děláš.